Jak se říká, nemrkat v těžké váze, protože tady může rozhodnout opravdu jeden úder. Martin Budaj vypadal hrozivě tím svým pohledem, chtěl zdeterminovat úplně veškeré věci, které si Dietrich připravil a chtěli psychicky ještě rozebrat na tom stardownu těsně před zápasem. No a já jsem říkal v té předpovědi, že jestli Budaj natlačí Dietricha na pletivo a pak jej strhne dolů, tak to bude pro Dana hodně velký problém, tak se můžeme přesvědčit už po 40 vteřinách, jestli je to pravda. No to znamená, či si Mladý připravuje nějaký takedown alebo skôr nějaký útok kolenami, poprípadne rýchle rozviazanie a nějaké boxerské kombo, alebo vyslovene sa bude snažiť dostať Dietricha na zem. Ale Dietrich sa zatiaľ dobre brání. Tvrdé koleno Badyho. Krátky lakeť od Dietricha. Zatiaľ si dávajú po jednom odere také krátké výmeny v tom klinči. Je to skôr taká pretlačovaná. Rozhod sa už za malú aktivitu oboch rozdelil. Dietrich trefil podle mě tu levou. Možná ne úplně čistě. Otočka krásná pod ruce, dobře posazená a dobrá levá znovu. Kousek za námi je i šampion Michal Martínek, který komentuje tenhle zápas pro nás do záznamu. A teď Barry, jakmile nainkasoval tvrdé údery, tak se rozhodl, že to vezme do svého království. Večera v MMA je tu ďalšia možnosť preniesť boj na zem, v ktorom je Buddy naozaj skvelý. A každopádne nezavidím teraz Dietrichovi túto pozíciu, pretože má na sebe nejakých 130 kg, ktoré s tou váhou vedia robiť, sú technicky zdatné, nie je nič príjemné. Každopádne, čo sa týka tých pravidel aj tej práce na zemi, bol som v šatni, keď Jan Voborník poučoval Ronnieho Paradisera, že v akejkoľvek pozícii sa ocitne na zemi, či to bude half guard, či to bude guard, či to bude mount, ak nebude vyvíjať aktivitu, aj tak ich postaví do postoja, čo je taká novinka momentálne, čiže ten trend ide tak, že ale Buddy si tam chytil veľmi dobrú pozíciu, snaží sa izolovať ruku Dietricha, aby si otvoril cestu búderom na hlavu. Co sa mu docela daří. Podívejte, jak už si to přešel a teď tam má prostor pro práci svojí levačkou, ale Dan Dietrich zatím ukazuje dobrou připravenost, jak po fyzické stránce, pak co se týče vyspělosti na zemi. Diváci teď rozkleskávají svého slovenského těžkotonážníka, kterého se snaží dotlačit vítězství minutu a 10 vteřin před koncem prvního kola, ale Martin si tam zatím těžko hledá prostor pro údery, snad teď. Nicméně to není nic, co by Dietrichovi až tolik ublížilo. Teď to vypadá, že by se mohl dokázat postavit. Budaj zkusil znovu podseknout pod sebe, nepovedlo se. 45 vteřin do konce prvního kola. A pozor! Dobrá zadní na odchod. Daniel Dietrich sází na ty tvrdé boxerské údery, ale jde vidět, jak mu nevyhovuje ta obrovská tíha, kterou dokáže Buddy s těmi více než 120 kg přinést. A samozřejmě on je skvělý na té zemi a je něco jiného, když na vás leží 120 kg, které to neumí, a něco jiného, když na vás leží 125 kg, které to sakra umí. Mimochodem Budaj zhazoval přes 10 kg do tohohle zápasu. Konec prvního kola, no. A byli jsme svědky toho, kdy
zistil bodaj, že tie Dietrichové ruky sú nebezpečné a nešiel do nejakých zbytočných prestrelek, neriskoval ten stoj, radšej si zobral Dietricha do toho klinču neskôr na zem a tým vyhral toto kolo, kde ho oddominoval, ale možno, že teraz uvidíme tú cestu jeho, nejakú zemiarsku, pretože v tom stojí, vidí, že u Dietricha to môže byť o jednej rane. Tohle to zvučný kolotoč, který vymyslel. Opravdu pravá zadní nabíraná až od sousedů. Nádherná otočka, ta sedla krásně po tu pravou ruku. No a pak Budaj šel po tom, co mu jde nejlíp, a to je zem. Zaují smyču a hněď rychlá rana od Dietricha. Jdeme do druhého kola. Oho, high kick. Střední, respektive zadní nohy, protože z obráceného gardu Daniel Dietrich teď startuje proti svému soupeři. Myslím, že Dietrich už ví, že chce ten zápas držet postoji, ale Budaj stejně tak silně ví, že to potřebuje dostat na zem. Teď si navíc vlezl do plného mountu a to nechcete být pod tímhle chlapíkem takhle trápení. Dietrich zkouší vymostit. Budaj se tam snaží robiť priestor na krátké lakte. Může se vyvíjať aktivitu. Dietrich je naozaj v nepríjemnej pozícii. Snaží se to vymostovať, ale vymostovať 130 kg. To je sakra šichta. To teda. Ale Dietrich sa snaží byť aktívne zo spodu, stále sa snaží Budaja ohrozovať nejakými údermi zo spodu, znepríjemňovať mu tú prácu. A je konec. Nemôžeš stíhať vôbec nikdy bližšie zápas. Tak bohužiaľ nám ušla táto technika, ktorou Buddy rozhodol, ale každopádne si pripisuje víťazstvo a svoje prvé na submisiu. Je tady to, o čem jsme mluvili, když je Buddy mu nejhůř, tak šáhne po brazilském jiu-jitsu a tam se zdá, že je opravdu, nechci říct úplně nejlepší, protože jsme ho ještě se všemi neviděli, ale jeden z těch absolutně špičkových borců. To určitě, tady se na to podíváme ještě jednou. Kimura. Ne. Velmi rychle to chytil, potřebovali k tomu z nějakého vrchního záběru, tam se asi kamera hned tak nedostala. No a Martin Budaj vítězí. Jako jsem vzpomínal, připisuje si svoje prvé vítězstvo na submisiu, svoje šiesté v poradí a velmi hlasně si pýta zápas s aktuálním šampionem Michalom Martinkom, který je aktuálně držitelem opasku v ťažké váhe v oktagone. Uvidíme, či sa dočkáme tohto zápasu, tohto československého derby, ktoré je naozaj očakávané a Buddy k nemu mierí jedným víťazstvom za druhým. Na druhého kola vítězí vzdáním soupeře Martin Buddy z Budaj. Velká gratulace, Martine. My jsme to ani pořádně neviděli. Takže na co jsi vlastně vyhrál? Víme, že to byla nějaká páka na ruku, ale jaká? Na Kimuru. Na Kimuru. Několikrát tě Daniel Dietrich hodně tvrdě trefil a ty jsi to pak začal brát na zem. Rozhodl ses, že v tom postoji to nebude taková selanka, takže to radši vezmeš do svého království? To nevěděl jsem se nejprve tak troška uvolnit. A další záložný plán byl, že když to nepůjde postoji, tak to zobereme na zem a tam to už je naše. Takže... Tak to je bolo. OK, co ti bude čekat dál? Tak já si myslím, že
ďalšia cesta je jasná a to je titul. Ťažké váhy, takže... Michal Martinek je tu, takže môžeme ísť na to. Michal Martinek je tady a mává nám, tak z největší pravděpodobností tak to skutečně dopadne. To znamená, dnes skvělé vítězství, užij si to a příště pravděpodobně v titulovém zápase. Martin Budaj. Chci se poděkovat ještě mojemu týmu, Spartacus Fight Gym, Atilka, Edko, Matuš, Noro, Jungle BJJ, Vojto Barborík, Matuš Arpáš, Erik Kováč, Lukáš Šimek, můj stand-up coach. Taktiež ďakujem Radovi Uškrtovi za všetko, on vie. A ďakujem fanúšikom, mojej rodine a všetkým, čo ma podporujú, mojim sponzorom, samozrejme.